Jako druhý bod na dnešní schůzi navrhuji předřadit návrh zákona SPD, bod 29, sněmovní tisk 9, o sociálních službách. My chceme zvýšení příspěvku na péči pro zdravotně postižené osoby. Tomu tady prostě Fialova vláda neustále brání. Fialova asociální vláda brání zvýšení příspěvku na péči. To znamená, my už to tady navrhujeme každou schůzi dva roky. Každou schůzi dva roky navrhujeme předřadit tento náš zákon, abychom pomohli zdravotně postiženým spoluobčanům. A vláda odmítá pomoci lidem se zdravotním postižením. Příspěvky na péči jsou kriticky nízké. Nezvyšovaly se už 8 let. A tento negativní přístup Fialovy vlády ke zdravotně postiženým občanům je obsažen i v takzvaném konsolidačním neboli okrádacím balíčku, který jste si zde prohlasovali. Jde o to, že pracujícím lidem, kteří pečují o vážně zdravotně postiženého manžela či manželku, seberete daňovou slevu ve výši téměř 25 000 korun ročně, což je další citelný zásah do rozpočtu těchto rodin a další vaše opatření, které naše zdravotně postižené spoluobčany vážně poškodí. Hnutí SPD pevně stojí za všemi zdravotně postiženými spoluobčany a žádáme vás, abyste umožnili projednat návrh zákona SPD na zvýšení příspěvku na péči našim zdravotně postiženým spoluobčanům. No a čemu se věnuje Fialova vláda místo tomu, abyste pomohli lidem? Včera večer jsem se dočetl, že Fialova vláda rozhodla, že Česká republika v nadcházejících 4 letech přispěje dalších 47,8 milionů eur, což je cirka 1,13 miliardy korun, na finanční pomoc Ukrajině. Zároveň Fialova vláda od ledna prudce zvýší daně a ceny energií českým občanům a firmám. Hnutí SPD s tím zásadně nesouhlasí. Pro nás je český občan na prvním místě. České firmy jsou pro nás na prvním místě. Takže vy jste odsouhlasili další miliardu, další a další miliardu na finanční pomoc Ukrajině, ale český občany dál zdíráte z kůže. To je vláda Petra Fialy. Děkuji za pozornost.